Otevřu si první? Jestli ti padne ta příšerka, co klade vajíčka, tak budu pěkně naštvaná. Oh, jestli padne! Co to bude? Oh, co to je? Co to je? Oh, já mám... Ty krávo, já mám... A to je ale strašně hustá, to má strašnou sílu. Zdarec si tady Kuba, vítám vás u nového videa. A dneska jsem tu opět s... Káťou. Jo, opět s Káťou. A protože jste dali na minulém videu přes 120 lajků, což je dobrý, asi se vám to celkem líbí, tak je tu další epizoda, oh yeah. Jinak, mám tu nasbírané dvě bedny, protože jsem to teďka za kamerou trošku hrál. Musím říct, že mi to jde trošku líp. Určitě. Vážně, už jsem mi to vyhrál, to jsi to viděla? Jo, viděla no, dvakrát možná. Neříkám nic, hrál jsem si solo, dal jsem si solo a vyhrál jsem jednou, což to je velký postup. Co tím chceš říct, jako že jsi hrál solo a šlo ti to? Ne, tím chci říct, že máme velkou šanci, protože už jsem naskýlený profi hráč. Ale než se dáme do hry, tak tu mám dvě velký bedny, nebo zlatý. Uvidíme, třeba něco padne. Otevřu si první. Jestli ti padne ta příšerka, co klade vajíčka, tak budu pěkně naštvaná. Oh, něco padne! Co to bude? Oh, co to je? Co to je? Oh, já mám opicu! Jo, já mám opicu! Ty krávo, já mám opicu! A to je ale strašně hustá, to má strašnou sílu. Ty krávo, já mám opicu! Tu nemám ani já. Lol, já mám opičku. Ach jo. Ty krávo, já mám opičku. Život není fér. Tak jo, otevři mi tu druhou. Dobře. Tam už nic nebude. No, tak dobře. Sakra, mám opičku. Ukaž? Vypadá jak ty. Co kecáš? Spojil jsem nějaký event, já nevím co, jo tady asi. Jinak dneska za tu opičku hrát nebudu. Vyzkouším si když tak v dalším díle, ale pro další díl chceme 120 lajků, že ano? 120 lajků, přesně tak. Tak jo, když bude na tomhle videu 120 lajků, tak bude další díl, kde budu hrát za opičku, takže se určitě máte na co těšit. A myslím si, že můžeme jít na to, že ano? Ano, ready. Já si myslím, že tohle naše kombo je docela parádní a že jsem to trošku poskyl, takže si myslím, že bychom na to měli být mnohem líp. No. Dobře, tak nic, tak nic. Tak nic. Nevím, jestli tě mám zachraňovat nebo ne. Asi ne. A když on má málo možná. Pozerajte. Tě zachráním. Ty vole, co? Co? What? Dobře, tak tohle byl velký fail, nevadí. Lidi... Tak to se nepovedlo, ale tak to se stává. Jakože se nic nestalo. Nic se nestalo. Já jdu pro luk. Oh shit, tady někdo po mě už háže, tyjo, oknem. OK, jsme zabili. Kdo tady je, za joch. Já nevím, co dělat. Nejenom je tu moc lidí. Zabiju tady tu dnesu. Tady má někdo to, co je to hajzl? On je to sebral. A tady má to, ta dozorkyně, ten zlatý ten. Jo. Oni nám to seberou, ale. Jo. Hovno, se neseberou. Já už nemám skoro žádný životy. Sakra. Hajzle. Dostal pecku. Tyjo, co je tady jedno zase hajzl? To je ten malý od toho zajíce, to je pěkný smrad, protože... Jo, on do tebe on většinou najíždí do vás a prostě když jste někde schovaní v trávě, tak on tam přiběhne. Jo. A jakože, he, tady je, běž ho po něm. Přesně. Hajzl jeden, nesnáším ho. Tyjo, tak ty se stojíš o hrádku, jo, dobře. A bere to. Pane bože, ty hajzle, běž do hajzlu. Ne, to je moje, já to chci. Mám to, zrhám. Bum, ty kráso, já mám hrozný pecky, doufám, že žiješ. Ne. Ne, nežiješ. Já jsem dávno mrtvá. Cože, já tě ještě osvobodím. Hned si pojď, dostaneš pecku. Ho, ty kráso, ale já dostanu pecku, teďka umřu. Mám hrozně málo životu, já se musím někam utíct asi, Uteč, já jsem mrtvá. Já si za tu lišku nemůžu hrát, nebo já nevím. Mně přijdeš, že jsem hned mrtvá prostě. Aha. Já zkusím nějakou taktiku. Oh, granát. Hejbej se. Dobře. Ale potřebuju, tyjo, tam někdo plave.
Já jsem tam viděl v odrazu vody. Protože ta žirafa je hrozně velká. Tam je zlatý luk. Oh yeah. Ale já nemám životy. Já tam nepůjdu. Já se radši schovám ve vodě někde. Teda v tom. What? Error? Hm, tak to jsem v háji. Teď jsem mrtvý určitě. Hned za mě bude hrát bot, ale ten to určitě podělá. Ne, až žiju? Ne, už jsem mrtvý. Jo. Tak jo, kdyby mi to nepadlo, tak si myslím, že bych ještě dokázal vyčarovat nějaké velké kouzla, ale takhle bohužel. Ale další hra je tady. Já si změním postavu, protože mě to za tu lišku nějak nejde. Tak jo, vem si tady tohohle bula. Ten je náhodou taky hodně dobrý, si myslím. Uvidíme. Protože ten většinou vždycky na mě naletí, tyjo, a na mě hroznou čočku, tyjo. Těma rohama nebo já nevím jako co. Jako tady není nic za tu. Jo, tady není žádná zbraň. Já to mám zlatý ten. Dobrý. Teďka to cítím, teďka to cítím. To bude ono. Máš lékárničku? Jo, jednu, ale počkej. Ale tady je ještě jedna. Tak já si jdu. Jo, jo, můžeš už. A to je granát nějaký lepší, jo, ten můžeš? Jo, já jsem totiž zabila nějakého dozorce. Kam jdem dolů? Asi jo. A tady někdo bůl. Bum! Bum! Sakra, já se netrefil. Jo, přesně tak to musím dělat. Oh shit. To jsem dostal od něj hrozný pecky, jak to. Cípni tam. Hovado. Ty vole, mu nic neubírám. Ne, já jsem tady prdeli, já jsem tady váj. Já už nemám žádný to, ale protože tady je ještě dozorce? Tady uvnitř, pojď. Jo. Jo. Oh shit, ale tady ten nějaký pík a nehejbe se. A musím si zabít tady tohle, ať máme lékárnu. Shit, jak to, co? Že jsi mrtvý? Já nevím. Mě snipnula možná ta žirafa. Jo. Jo, asi nějak takhle. Seber to, no tak ne. Jo, dobrý, máme to. Ty vole, my jsme to přežili, to čumím. No, já taky. Musíme vždycky si vychytat jednoho hráče, jo, a jít po něm. Co si myslíš, jako že nás tady budeš to? Hele, už to vzdal. Tady ten umře. Honem, rychle umři. My chceme lékárnu. Jo, potřebujeme lékárnu. Jo, je. Jdu po lavce? Jo. Tam bude víc bezpečně možná. Ne, ani náhodou. Oh je, ty jsi ho snipenul. Cože jo? Už ani nevím. Ne, tak to bylo. Popíte. Jo. Už jsme v prdeli. Plavem, plavem, plavem. Tady je to. Žirafa? Tak ty vole, žirafa, pojď sem. Ty vole, já jsem jí dal snipe. Já jsem jí zabil. 10 lidí, dobře. Máme tady ještě lékárnu. Oh, yeah. Oh shit, pojď, pozor, vajíčka. Vajíčka, já už to znám, já už to znám tady. Bum, bum. Mně se to hrozně seká. Tady je želva, která nemá moc životu. Tak po tý bych šla. Jo. Jo, mám jí. Mám lékárnu. Dobrý. Jo, dobrý, další lékárna. Další bonus životy. Ty vole, tohle je naše, tohle je naše, to cítím. Hajzle. Ne, ona stýká to. Hovado. Ty vole, dostal ty granátu, jak. Jo, dobře jsem snipnul. Mně se to hrozně seká. Sakra. Ale totálně. No jak můžu hrát, když se mi to seká, kurva. Nebo zprostá. Pardon, my ale... jsme druzí, asi ne. Ale, no... Já jo, ty třetí. Jak jsi byla... Nevím, nechápu to, ale hlavně prostě... To se blbě hraje, když se nemůžeš ovládat, jo? Ty se nemůžeš ovládat. Ty se nemůžeš ovládat. Nemůžu. Nemůžu se ovládat, když to nejde ovládat. Ale skoro jsme vyhráli, už jsem to cítil tam. Už jsem tam cítil, ale tam byla bitka jako svině. Byla, no. Jdu pryč, já nemám moc životu. To je padla lékárna. O, tady jsou dva. Co? Dozorce. Jo, on ten žralok dává hodně, ty jsi mrtvej? Jo. Tyve, ten žralok je taková kunda. Pardon. No, on ji zabil. Já to nechápu prostě. Kdo? No, žralok. Na mě nalítá celý život. Ne, celý život ne, ale tak jako... Mě celý život sebral. No. To je hrozný. On vyletěl z vody a udělal všt. A jsem byl mrtvej. Jo, a já si tam zabijím poklidným životem dozorce a on mi pak sebere lékárničku. A... Tady dozorce tam má zlatý granát, ale my nemáme žádnou zbraň. Jo, už mám tady nějaký granát, tyjo, dřevěnej. Já mám stříbrnej. O, tak jdem po něm. Oh shit, ale dobrý.
Kam teď? Nevím. Tady můžeme doleva. U další. Jo, jdeme doleva. Tady to schytáš, pane dozorce. Máš to. Co? Já už nemám taky lékárnu. Ale radši si... Dá se použít lékárna, když jsi plný? Sakra. No. Jo, tady je luk teda šel zlatý. To je hajzl. Ani hovno. On mi to chtěl sebrat, ten hajzl. Já ti dám, vole. Slizáku jeden hnusnej. Ty vole, jak mě to chtěl sebrat. Ještě, že to bere pomalé, tyjo, jinak by mě to fakt sebral. Mm-hmm. Já se schovám, musíme se schovávat. Jo, ale jde zóna, takže já bych šla někam. Jo. Ach, jo. Tady nechci nechat tu lékárničku pro někoho. Zadarmo. Jo. Jsem pěkný hajz. Nejsi, tak si ji nezaslouží nikdo, když si jako nevybojoval, že? No tam, oh, shit, tam mám zlatý ty. Ale mega zlatý ten, oh shit. No! Je, já jsem spíš prajcí. On tam měl ten zlatý ten, jakýsi. No ta želova, what? Čím mě to snajply? Vůbec nechápu. Nevím. Nějakým... Jo, ona má totiž zlatý luk, že jo, a ten je úplně nejsilnější. No, tak tam nemyslím chodit asi moc. Mm-mm. Dobrý, tady proběhneme asi snad. Jo. Blbá želova. Zlatý luk ti nepomůže, vole. No já tě vidím, jak jsi štyl. Co? Jo, on je ten luk strašně. Ona mě dala jednu prdu. Mm-hmm. To někdo umírá, ale já taky umřu asi brzo rychle. Já už nemám lékárnu žádnou. Musíme utíkat. Proč se tam nechala tu lékárnu? Sakra, slizoun. Máš jí? Já jsem si teďka vzala. A sakra. Tě zachráním. Jo. Dobrý. Slizoun! Ten mě zabil, hajzo. Jo, je po něm. Dobře. Lékárnička. Yes. Já jsem sud, vole. Nech mě. Já jsem taky shit. Sud. Na tom ledě se blbě manipuluje. No, žirafa! Pozor, ve vodě. Sakra. Zabiju. Ne, cože? Já nezabiju? To je mrcha. Jo, lékárnička. Mám nějakou lékárnu? Máš ji taky? Jo, mám ji, jo. Oh yeah. Počkat, tady zátaras. Jo. Jo, tam je liška mrtvá. Počkej, ona tam je s tím, ne? Jo. Musíme zabít tu žužalvu. Ta žužalva má ten zlatý ten, ne? Jo. Co urajina? Ježiš, ona si. Ne, ona tam uzdravuje toho. Jo, lišáka. A jde do řitě. Co, jak ho stihla uzdravit takhle rychle? Dostala jsem do prde. Já jsem mrtvej. Jsem neměl vůbec životy. Počkej, ta liška je taky mrtvá tady, jo. Leží vedle mě. Oh, nevím, jestli to stihneš. No. Jo. Já jsem zase mrtvej. Ne, tohle to bylo tak opous. To tady je bordel, já se v tom nevyznám. Já taky ne, sakra. Nevadí. Ale bylo to blízko. Už bylo se lepší, to mnohem lepší. Dvakrát druzí, nebo jednou třetí a jednou druzí. Co dostanu zlatý? Jo! Takže pokud bude to 120 lajků nebo víc, tak si otevřeme další box v příštím díle. No je. Já bych to viděl, že dáme jednu ještě hru, poslední. Ano. A zbytek jsme nechali na další... díl, pokud bude 120 lajků. Žebránci hnusní, ty vole, youtubeři posraní. No co, on byl takhle blízko tady. Sem. Je to, že vždycky tady ten dozorce dostane hrozný nářez, jako. Nevím, asi mám. Ale ti ostatní... Ty jo. Mhm, super, se mi to seká, takže jako já běžím a jsem, stojím na místě a pak najednou jsem někde úplně... Tam nesmíme chodit. Na konci druhý map. Oh, stříbrný. Jo. Oh, dozorce ještě. Zadarmo lékárna. Ty jsem netrfil, sakra. Ožila. Co? To mi tak snajpla. Svině, ty vole. Jdem radši jenom. Jdem pryč. Cože? Hnusák? Hnusnej? Utíkáme. Nesnáši. Oh, zlatý luk, můžeš luk? Ne. Tak já si vezmu. Nesnáším ty chameleony, nebo co to je? Asi chameleon, že když se mění. Ale tam půjde zóna, takže... Aha. Hnusák.
Co? Mě se to seklo. Mě zabil jak nic. Jako, jak můžu hrát takhle? Jak můžu hrát? Pověz mi to. Nevím. Tak jo, ještě jedno zkusíme. Poslední, ale už. A jo, jsi offline. Mně se to nějak vypadává tady, no. No, tady. Tak jo, poslední hra je tady. Dáme to. Jakože budem první? Ne, jakože poslední hra v tomhle díle. Oh shit. Myslíš, že budeme někdy první? Jo, cítím to. Počkej, já se nasklíním příštím díle za opičáka a... Hele, jako já to takhle sbírám a nejde to. A jo, tak stejně, tak nic. Aha, cítím ní. Ulo, tady je ta liška, co je to, dívej. Co? Ten to určitě si platíte, jo. To jasný. Už to tady po mně opice. No, za mě se to... Oh yeah. Hraješ? Jo. Žiješ? Jo. Lol, cože? Jsem si myslel, že jsi mrtvá. Už jo. Aha, tak já tam jdu. A byla tam lékárnička a... Ty král. Oni mi sebrali zlatou lékárničku a... Zlatou lékárničku? Teda, lékárničku a zlatou pušku mi sebrali. Hajzlo. Příště se ti to tady třeba nebude sekat, nebo tak nebude se ti... Tady bych to mohl vyjít, jsou v té zóně tady. Mm-hmm. Žiďáci, v opice, blbá. Co, viděla z toho? Jo. Asi budeš muset příště zahrát taky za opice. Ty vole. Počkejte, příště vemu v opici a budu největší King Kong na světě. Jo, to budeš. Tak jo lidi, příště chceme 120 lajků na video. Jo. Takže pro příště 120 lajků. A bude další díl. Zatím se teda mějte pěkně. Doufám, že jste si video užili. Asi ne. Jo, určitě jo. A to bude všechno. Mějte se krásně. Skládejte básně. A u dalšího videa. Čus. Čus. Stejně je to sračka. Není. Je to super.